radši ty máš ten Mythic Scar, chápeš? Nemám Mythic Scar, není, to není Mythic. AKčko Mythic. Jeden je cracked. Mythic AKčko mám. Chápeš? Mythic AK. Tak mi to markni. Tady píčo, zmrde. Ale já tam neumím dát ten tvůj normální. Dasou, tam jsou až. To je moc vedle, píčo. Nesmíš zoomovat. Zazoomuji, vole. Aha, to jsem neviděl, díky. Zoomerang. Dělej, tak už háš, píčo. Crack. Když si můžeš tagnout ten. Stejna se nám to pak koupí. Taky na skrýtě nejdej ten banán. Crack. Banán. Low as fuck. Kamo, stretch nejlepší. Kamo, co z něj vzal tady za luty, zmrde? Nic. Ne, já nevím. Pičkins. Mám pet. Tak pěkně si chceš. Já žiju. Já taky. Ale tak. Oni budou pro nás sledovat. Jak si dočuje, ne? Střílej, hned střílej. Takže jak je Maru? Jo, trošku. Až si pednou, tak jsou moji buzeranti. Ukáž na jakou to má v stranu. Buzeranti. Jo, no, to je dobrý. Pedlanti, jo. Potřebuju rakety. Oni... Mám jít na boji do ARK jenom. Mám dvě. Kam oni nepedujou? Actually boost bande, seš cringe. Dej. Nezajímá, že pak sajte. Kde je pak sajte? Píči. No, rozdělej to. Počkej, jdu si odhalit lokaci, hned jsem tady. Kde mu dej? Odhalím tebe, kriple. Odhalení fejku, takzvaně. Boho. Dobrý, mám to. Tady můžeš vyletět sama, kriple, debilní. Fakt? Debilní. You sure? Are you sure, lola. No ty pičo, tak to jsem... Ty vole. No to si... Tady jako do zóny bych mohl jít. Však ježíš vole, mám grappler, kde? LOL. Kdy dance. Imagine mít grappler v roce 2020, lol. Ne asi. Ne ASICS. Malej ne ASIC. Takový nenápadnej, ale... Alex. Píče, můžu skáčet normálně? Ne! Uslížená hra na hlavu. Já nemám dřevo vůbec žádný. Máš tam někoho, nebo ne? Mythic Scar zase tady, kámo. Jo, jakoby jo. Nechápu tu hru, proč to je Mythic Scar. Píče, co česky, vole, co je AKčko, co ti dává za 44, za 44 ti dává AKčko. Je to kvalitní hra a je to spor hlavně. A jo, to jsou tady ti buzeranti. No ne, ale on jde ještě tady jeden. Aha, no. Teďka v puši, chápeš? Cracked? Lol, nemáš bylil jak babyček. 36? Ten vzadu je cracked a už nemáš healy. Au, kamo! Jedu tam, nejdi. Kamo, takže cigáni, dozad. Hlavně jsi tam čekal s grapplerem, kriple, vole, ani nepřijdeš mi pomoct, vole. Kamo, já jsem dostal bídu, chápeš? A pořád dostávám, vole. To, či to je hra. Dele. Nějaký rady, kouči? Píčo, co nejde, prosím, nějaký tě má rady, flopit na týbek, počkej na zónu a rotuj. Protex do zónek. Bováš se jako mistr opatost? Ne, ty. Čum na to, já milion IQ. Tebe 20. O, tam bylo dobré. Dík. Já se snažil pomýšlet celou dobu. Já vím. To co je za glede? Ne, mě actually baví, ale season celá. To taky. Kvůli stretch jenom. Jo, kámo, to je nejvíc fakt. Nejlepší, že? To je nejlepší na dálku do konce.
Já mám nějaká, abych mohl honit a hrát tam arény a prostě vyhraju. Já taky, kámo. Jenom 20. Já 25-8, lol. Buznix! Že tohle nejde. Fuck? Kámo, pušni ho! Help me! Kámo, nechcou ti dva buzeranti, co dělat? Nice, kurva! Já teď šutuju na každýho. Aju! Já tři nápadky. Prtěle, ale už to nejde. Ale ne. Já jsem dát. What? What? Vác, jako vác van? Vác, píče, já nemůžu hrát. On se s ním anfa nevěcem. Já asi. Jako... Rej, jak to má štětné, krypa. Nemožný! Stejně anfa ne. Není možný, mají štětí? Nejmožná, moje smola! Nejmožná! Wow. Tak, kdyby to měla bindovaný, tak už to pouštím. A to, jak jsi seděl, udělali to z toho buzvanu? A ještě musím jo, úplně mu vojskrekoval ten lásky, jo. Jde mu úplně vojskrekoval toho, tak divně. Dělej, pust to, alta, rychle. Nemůžu, hraju, kámo. Nezájem. Nejmožná, moje smula, nejmožná, moje smula! Jo, musím dít, jak se vidíte. Leave me alone. Ty jak skape na full damage. Já se tak, já tam na to čekám, no. Jak už tady byly tuhle hru momenty, kde jsem myslel, že jsem dead, jakoby, no. Nechápu, jak ještě žiju. A teď snipe, to by bylo nádherný timing. Jsem botix. Pokud dovnitř ne, jestli tam nechci nějaký bandage. Critix. Ale pozor na trapu. Jako ty čekám, a ty. Jako ty airdropy, vole. Kamu, mě letí dropuje FPSka. Ty vole. Ne, já mám nejlepší aim, já mám nejlepší aim, nejlepší aim. Uaa, lampa spíčená. No, ale netrefí se grapplerem. Ne, tu ti jebe. Kamo, ten agent pochcanej. To jsem zajebal. A netrefíš ho grapplerem. Oh! Ne, promiň, už nepíku. Kecám. On ho nikdo nehytl. To co máte za aim, vole, v tom lobby do píči? Píčins. Oh. Kamu to je ten agent pochcanej, co mě vyžral všechen loot. Kamu, já se bojím toho tapeka, kusek ode mě. I'm really scared. Ty peaches. Jestli můžete pozavírat klapačky. Lil got aim. No, u tebe určitě ne. Ježiš, to byla takováhle nula, chápeš? Dva. Do prdele. Mě vnula dvě rány s taktikalkou. 40 metra, jo. Já se i v lepší první. No, já jsem právě. Tak pojď ty buzny. Okej. Okay. Tak jsem ten pěť, ty by mě vysledoval. Ne, to že jsi bot, to přece každý ví, a proto... A jo, dva. Na Twitchi nikdo nechci umít, jo. Dávno, dva.
Já nevím, zatím mě ten grappler vyhrává celou tuhle hru jakoby. Máš tam bitchy! Já vím! A heavy slipu! Halo! Beru heavy slipu, ne? Jo, je to tak. Čekajte. Se nic netrví, nevzal si kriple. Nezájem. Do piči. Tak, tak, tak. Kamo, buď bende. Jsem lepší hráč, v píči.